Krojovaná chasa, nazdobená maj, veselá muzika a spousta doprovodných programů. Takové jsou Tišnovské hody. Ty letošní nabídly program pro celou rodinu. Hodové veselí zahájili stárci v sobotu 17. září v dopoledních hodinách. Po úvodních tancích doprovázených harmonikou je na náměstí Míru přivítal starosta města Jiří Dospíšil. Jsem rád, že můžu společně s vámi zahájit svatováclavské hody. A požehnání svatováclavským hodům udělil děkan Josef Rybecký. Otec i syn i duch svatý. Hody se tady vlastně začaly oficiálně obnovovat hned po roce 1990. Oni i předtím existovali, ale víceméně poloilegálně v klubu tehdejším sdruženém závodním pod kinem, kde vlastně lidová strana stále hlídala, aby každý rok v nějaké podobě se hody vzpomněly. Slavnostní zahájení bylo doprovázeno křty kalendáře proměny města Tišnova a sborníku Zaspívé kohoutku. Po úvodních slovech se divákům představili nejmenší děti z katolické vzdělávací jednoty s pásmem písní a tanců. Následovalo tradiční oplétání máje. Poté se krojovaná chasa rozjela a rozešla s pozvánkou po Tišnově. Po roce 1989 najednou přišli představitelé obcí s tím, že by chtěli vědět, jaký byl jejich místní původní kroj. A tak jsme se pustili do rekonstrukcí. Ty rekonstrukce vycházely z toho, co už znali soubory, které tady tančily, ještě za minulého režimu. A potom také jsem vycházela ze všelijakých knih chytrých učených a ze všelijakých sborníků, které k tomu vyšly. Dopolední program na náměstí Míru pokračoval divadelním představením pro děti. Dřevěné divadlo Honzy Hrubce vystřídala neotřelá cymbálovka Hellband. Odpoledne na pódiu zatancovali děti a mládež z Inspira. Ve 4 hodiny odpoledne začal hlavní hodový program. Slavnostní nástup přerušil soud nad Kohoutem, který byl obviněn z několika zlých skutků. Stejně jako každý rok byl omilostněn, tentokrát díky zjevení dvou podivných existencí a samotné svaté Anežky České. Kde bych já, Anežka Česká, mohla spát svůj sen? Ale v Tišnově se ukázalo, že lidé čekají na to, že každý rok to bude jiné. Když přijel po třetí za sebou Pardon a tady je Kohout, tak Kohout byl osvobozen, tak se to lidem nelíbilo, říkalo, tak je to pořád stejný a bylo by dobře pro ty děti třeba i, aby byl nějaký jiný program, jiná zápletka. No a tak to jako mě vedlo k tomu, že vymýšlím každý rok nějakou jinou zápletku a Kohout bývá osvobozen z různých a jiných důvodů, aby to bylo trošku takové barvitější. Součástí svatováclavských hodů byl bohatý doprovodný program. V základní škole náměstí 28. října vystavovali své výpěstky zahrádkáři z Tišnova. K vidění byla zejména jablka, hrušky či vinná réva, ze zeleniny pak papriky, dýně nebo červená řepa. Nechyběla včelařská expozice Josefa Permedly. Areál Inspira patřil po 2 dny Českému svazu chovatelů Tišnov. Jeho členové sem navezli zhruba 50 králíků, 25 voliér drůbeže a 10 voliér ptactva plus 20 jednotlivců v klecích. Na náměstí Míru se konaly tradiční svatováclavské trhy, na Komenského náměstí pak jarmark neziskovek. U stánku oblastní charity Tišnov si děti, ale i dospělí mohli vyrobit svícen, náramek, záložku nebo přáníčko. V zasedací místnosti radnice se zájemci mohli seznámit prostřednictvím výstavy s kroji na Tišnovsku a zavzpomínat, jak vypadal Tišnov v 80. a 90. letech 20. století. V radnici mohli děti s rodiči také absolvovat rodinnou stezku s úkoly. Potkali se na ní s architektem Bohuslavem Fuchsem, se sládkem Rudolfem Japem nebo zápasníkem Gustavem Frištenským. Aktivitu připravilo Inspiro. Hodové veselí doplnili houpačky, kolotoč a další atrakce. Letos za nimi museli poutěchtiví na parkoviště ve Dvořáčkově ulici. Jenom jeden život mám.
O podvečerní program se postaral zpěvák Janek Ledecký se svojí kapelou. I přes nepřízeň počasí si je na náměstí přišli poslechnout desítky lidí. Následoval tanec, zpěv a veselí do ranních hodin. V Sokolovně se uskutečnila hodová zábava, hrála dechová hudba Sokolka ze Šachvic.